odpad ze sídliště. Braničky. Jednoduchý. Kovová, tak do kovů dáme. Tady. Fitel plechovek. Textil. Tak, tady máme asi 20-kilový pytel, co tam asi bude, no. Skoukni se do toho. Aha, jaký sklo. Pečivo, a to bude odpad z kuchyně. Mídlo a plechovky, nic jiného. Tak, tady už jdeme do finále, tak to už jen tady takový drobný odpad. Kuchyňský, kolik 21. No. To je tvrdý plast. Dobrý. No, tak to je další kuchyňský nekompostovatelný. Je to těžký, že? Toho jídla je tady dneska kolem 80 kilo. Dobrý. Super, zahradní. Aha. Kompostovatelný. Kuchyňský kompostovatelný. Poslední pytel. Tak, super. Tak, tetrapak. Tak, my máme za sebou analýzu směsného odpadu ve městě Duchcov a tady vidíme výsledek. Z celého toho vzorku 274 kg je tady jenom tato část, která patřila do toho směsného odpadu. Máme tady směsný odpad, kompozit a hygienický odpad a nějaký kočkoň. Všechno ostatní je možné z té černé popelnice vytřídit, prostě nepatří to tam. Úplně nejvíc tady bylo zhruba 100 kg biologicky rozložitelných odpadů, tady kuchyňský, nekompostovatelný, kompostovatelný, nějaký zahradní, takže to máme zhruba 36%. Téměř 40% z toho celku. Bylo tam 25 kg textilu, na 10%, přes 10%, kolem 10% textilu. No a ten zbytek, co do objemu, tak rozhodně stojí za zmínku tady plechovky. Jsme spočítali jich tady 265 a tvoří 1,7% z hmotnosti. A PET lahve tamhle vzadu, tak těch je tam 9 kg téměř. A to nám tvoří prostě přes 3%. 3,2% celkové hmotnosti, což je asi trojnásobek než je průměr. Takže PET lahve, plechovky tady spousta.